Jo, lidi už budou začínat, tak se těšte. Takže tady už někdo, koukám, že napsal. Teda a to je to vibratace, kde víte, takže skoč vězu. To bude pro mě těžký, to se musím naučit. Takže já si to asi budu protrénovat na televizi a to bude hodně těžké. No dobře, aspoň se naučím stojku. Šlo by to stojku? Zkusím něco jako vymyslet takového, ale jakože jako gymnastik, já to nemůžu říct, chápete, co myslím, jako já to umím, ale jakože věc jsem nikdy v životě nedělala. Takže už se asi mějte a dojít pro té doba.